Ještě před příjezdem sklářů z Nového boru technici odstranili sarkofakt z skla, který chrání model v útrobách Bílé věže. Pak už nastala samotná fáze čištění, která trvala dva dny. K očistě se ale nepoužívaly žádné speciální přípravky. Na čištění se používaly mikrovlákno a aceton, který dobře odmašťuje a nenechává žádný čmouhy. Takže žádná velká věda prakticky. Akorát člověk musí být opatrný, když se to vysává, aby se vysavačem tou rudu, která je plastová, neurazil někde kus nějaký římci nebo nepoškodil sloup nebo, špička. Vyčištění skleněného modelu je posledním pozůstatkem po náročné opravě renesanční památky. Autoři ho totiž loni instalovali souběžně se stavebními pracemi a model pokryla vrstva prachu, kterou se nepodařilo dostatečně odstranit. To bylo vlastně na konci stavby, která byla ještě před předání, takže se hodně spěchalo na to, aby se nahoře dobře uklidilo a veškerý bordel, který padal z vrchu, padla přímo na tu věž, která ještě v té době nebyla zaklopena. A to byl ten hlavní ten problém, že tam byly třeba i půl centimetrový kamínky na tom. Autor unikátního skleněného modelu předpokládá, že se bude v dalším období toto umělecké dílo čistit jednou za pět let. Podmínkou je, že model nesmí čistit nikdo jiný, aby nebyl poškozen.